Žaninko, napíšeš mi, jak se jmenuješ? Takže Ž, háček, A, tak, no jako Nikolka, šikulka, E jako Emil, T jako tatínek, K jako kačenka, tak a jako Adelka. No a co jsi právě napsala, Ženy? Zanetku. No výborně. A to E má být jako hrabičky, tam mají být jenom 3 čárky, jinak je to úplně bez chyby. Jenom jenom 3 čárky tam mají být, víš? Zkus si to nad toto E napsat. Na to? No, nad to. Ještě jednou si to zkus. Sama, jo? Nebudu ti říkat. Píšeš vzhůru nohama. Co? Že to píšeš vzhůru nohama. To tam se nahalu. To je vzhůru nohama, Žanda. Tak ještě jedno tobě. Teď tam bude na tom místo Žanetky ten Tak si to obrať ten papír, jestli tě to plete. No, je. No, otoč si ho. Tak a zkus to ještě jednou, jo? Napiš Žanetka.